Přátelé, já vás vítám u nové hry, která se jmenuje Motor Town Behind the Wheel. Jedná se o demíčko a já jsem se rozhodl, že prostě na Steamu se poměrně poslední dobou objevují docela dost často i kolikrát zajímavý demo verze. No, my si to budeme prostudovat, vyzkoušíme a sami uvidíte, jestli je to hra pro vás, anebo ne. No, co se týče Motor Town Behind the Wheel, moc jsem o tom nezjišťoval, koukl jsem na obrázky, líbila se mi fyzika aut a právě to je ono. V dnešní době, když se podíváte na ulici, kde jdou prostě malí děti, tak mají v rukách jakousi takovou hračku, kde mačkají bublinky a určitým způsobem toho, co jsem pochopil, anebo z vyprávění znám, tak to má ty děti nějakým způsobem uspokojovat. My jsme se uspokojovali jiným způsobem. A jsme byli možná trošku starší a to je... To je jedno. A tady ta hra má teoreticky uspokojit lidi, kteří mají teď je uspokojit řízení. Fyzika z řízení v tuté hře má být něco, co by teoreticky mělo navodit uspokojení. Ale pojďme na tu hru, nebo mi opravdu už ten YouTube kanál tady zruší. Tak jo, hele, jdeme na to, co tady máme. Je to se kouká, jsem to zapl, tam si vytvoříte na začátku postavu. V podstatě začnete na tady té obrazovce, kde si vytvoříte ten krochtavý autobus, mi to pěkně sere. Vytvoříte si postavu. A ocitnete se v hlavním menu, v hlavní nabídce, kde vidíte určitý statistiky, kdo má jaký level, do kolik najel kilometrů, ty krásovo, to je nějaký korec zase, co má 700 000 kilometrů, ne to. The fuck? To jsem já v životě nenajel autem, tolik. Až už nějakou dobu říjem. Okej, tak. A jsou tady samozřejmě potom statistiky toho, jak si kdo vedl časový prostě statistiky, jak si kdo vedl na jakém okruhu a asi a kde si co si. Nicméně jedna zajímavá věc je ta, že vlastně charakter limit level v demíčku je level 2. Já tady vidím, tady je level 16, level 497, 400, level 110, level 346. Nevím, jak to ty lidi dělají, ale pravděpodobně má nějaký předběžný přístup do hry. Já mám bohužel jenom demo, no, takže my budeme, my v žebříčkách moc velkou parádnu uděláme. Nicméně pojďme na to. Je tady závod, je tady určitě multiplayer. Je tady závod, je tady závod na čas a my půjdeme jezdit. Máme na výběr asi jenom tady tu jednu mapu a tady ten nějaký test. Day Night Cycle, 30 minut, to bychom mohli nechat. Hello Join, necháme to, ať je nějaká sranda. Jestli se k nám někdo připojí, těžko říct, a můžeme to nechat. Já jsem zvědavej, tyve, co to bude. Ani na gameplay video jsem jakoby nekoukal. Já jsem koukal maximálně na tu stránku na Steamu. A tam to samozřejmě nějaký gameplay lehce ukázalo a já jsem neměl čas, já jsem to hnedka dal stahovat a že to prostě vyzkoušíme sami, takže absolutně nemám tušení, do čeho jdeme. Dámy a pánové. A tamhle je policajt. A proč jakože stopuje, jo? Nebo že tam je ten palec nahoru? Interaction. Ty mám. Drive. Stinger. Já bych se autopilot osmička, co? Jaká osmička? Nefunguje mi osmička. To je sport, drift, aha, komfort. Aha, máme tady lidi. Ve které hře máte na výběr přepnout si režim modu řízení auta? Komfortní mod, sportovní mod, driftovací mod. Necháme tam komfortní, zatím. Já si zatím pěkně v komfortu si zajezdit. Hazard. To jsou hazard lights. Ale mě tady nefungujou. Já přesně vím, kde je problém. Problém je v tom, že já tam mám nastavenou českou klávesnici a ono to očividně bere pouze anglický číslovky. A kde pak to máme. Takže si to tady rychle předěláme. Jedna, dva, musíme najít. Teď to docela jako laguje tady v tuto meničku. To úplně není hezký. Tady to je. Jednička. OK, takže tady bude tadyto, tady bude tadyto, trojka je tady, čtyřka je tady, pětka bylo Cčko, tak to necháme. Super, to jsem chtěl taky zjistit, čím se mění pohled. Ale devítka, takže devítku dáme sem. Jsou tady ještě nějaké číslovky? Ne, to mělo být všechno.
Možná malinko stáhneme zvuky, co se týče celkově, no, tady bohužel nejsou jako zvuky efektů, že se mi zdají, trošku kolena. Tak, vyzkoušíme, ty vole. Jo, už to funguje. Jasně, výstražní světla, paráda. Autopilot. Osmička. Tu osmičku jsme tam nenastavili, to nevadí. Sečka si měním pohled. Což je velice fajn, že tady máme pohled i z první osoby. Ale my teďko jako co máme dělat, jo? To... Control panel. Co pak tady je? Passengers Roadside Service. What? Aha. Vehicle info, interior light. Tak jako... Jako, musím říct, že na úplně prvotní dojmy dobrý. Jakože fakt se tady dělá třeba kolona aut, jakože fakt si vyhráli, hele, on zmizel. OK, nevadí. Pojďme tamhle se podívat, co jsou tam, co je tamhle za auta. Takže jasně, takže tady budeme jezdit očividně nějaký deliveries. Čím se vystupovalo? Jo, Zetko. Fajn. Pick up. Tak a jako teď, jako když se zveme pick up. Například. Interaction. Oh yes. Box palety. Čtyři. Jo, jasně, tyjo, tak to je paráda. Ale že nám to úplně takhle krásně ještě ukáže, jestli se nám to vůbec vyjde, tady to se nám vyjde, takže to naloadujeme, než to zmizí, tady ta nabídka, za 563 doláčů, sakra lidi, to je poměrně slušný job. A hned se nám to ukázalo i na GPSce. Tak jo, a my jedem. Oh yes lidi, tíha, na nákladním prostoru, úplně ten feel. A cítím, jak je to těžký ten náklad. A to se mi líbí tady to. Takže úplně nenásilným způsobem jsme se stali řidiči nákladního pick-upu. A chtěl zkusit autobusáka, no nevadí. Času na to bude dost. A máme dokonce opět mody toho auta, hele to ono, to, ne, máme je ještě dál, hele tady jsou nějaký pěkný dodávčičky. Nějaký poštovní. Tak zkusíme dát sportovní režim, no ty vole, to je ono. Ty krásu. Ale můžeme tady někdo dát pokutu třeba? Jedem jako na 67, 90, 100. Protože to někdo nevyklepne. Oh shit. Ale počkej, musíš jak... Takhle se to dnes, v dnešní době dělá, ty vole. Prostě v nejméně vhodný moment začít předjíždět auta, ty vole, to vždycky vykvetu. Už takovýhle řidiče vidím, no nic, no. To je ze života lidi, no. OK. Jako... Super. Máme dokonce spotřebu paliva jeden a půl kilometru na jeden litr. Proč v žádný hře neumí udělat normální spotřebu, ty vole, vždycky úplně takový housenumera tam píše. Jakože třeba, tak toto je nebezpečná situace, ajajaj, a viděli nás policajti, no dobrá. Takže jsme zjistili, že zde funguje, hele, policajti tam mají, to nám pomůže, pán nákladák. Zkusíme jim ujet, uvidíme, co to udělá. Fuck. S tím nákladem nevím, jak se dobře bude prchat, ale bohužel to házet nemůžem za sebe. Ty vem, ale mě fakt se třást nemůže. Já to doufám, že nikdy nepojedu naproti. Tady za horizont, to je strašně nebezpečné, tady to. Krásně vydriftováno, úplně nádherně.
Ajajaj, jedou naproti. Jsem se tam přemýšlel, bych zabrzdil, nechal se zatknout, ale to asi nechceme. Nebo zatknout, já jsem zaplatil pokutu, ale... Uvidí, jestli ani nemáme z čeho, když se podíváte. Do levýho horního rohu. Teda půjdu. Počka, musím říct, že teda... Utíka policajtům úplně žádná challenge v té hře, ale příjemný zjištění to, že můžete zdrhat před policajty. Můžete dělat nešvary. Chci offroad. Doufám, že vezem si cenné nápoje, ať to trošku nakarbujem. Tak. Oh yes. Aha, OK. Profit share to vehicle owner. Hele, policajti jsou tady. Už jsem se registroval, jak blbý a paru dál. No nic. Tak když se necháme, co? Zaplatíme tu pokutu? Uvidíme, co to udělá. Oh, oh shit, ty vole, sorry. Já jdu zaplatit. Jste se, oh yes. To nás stálo hodně peněz. Takže... No nic. My to tady zkusíme. Doufám, že se teda ten šéfík tady toho auta, který jsme si půjčili, nebudu moc zlobit, že mu to tady necháme, protože já si chci vyzkoušet nákladňák, lidi. Nákladňák. Jdem? Proč se mu uspoluje se? Zetko, change from exit, move. A, OK. Takže máme tady levely. Takže my musíme nalevlit postavu tomu, aby jsme si odemkli lepší auta. Super. Lidi, tady ta hra. Druhý level, super. No nic, tak jedeme naším starým dobrým pick-upem. Který stále má dost paliva. Jde vidět nějaké poškození? Škrámat se nejdou. Myslím, že jsme tam jde škrábli, ale to už bychom asi chtěli moc. Tak, fajn, co tady máme? Small box. O, to je velice krátký, to je velice kupa. Je tady něco, tady to je poměrně solidně placený, ale vůbec nevím, kam bychom s tím měli dojet. No, tady to se nám nevejde. Jeju Harbor. Jedem do přístavu, to se mi docela zamlouvá. Víc už to nepoberem, co? Asi. Jakože, ne, že bych... Počkej, ale to se mi nějak nezdá. Takže si to nemůžeme jako navolit, kam to chceme přímo v tom. Já vím, že bych sem chtěl opravdu hodně od týry. Super. Tak, aby se neřekl, jak jedem z první osoby. Dámy a pánové, tuto je delivery service od Senjina. A co když se dáme drift, no drift radši ne, a co třeba komfort? Dokáže nás to přenést přes povolenou rychlost? Ano, dokáže, no. Chtěl jsem říct, to se dozvíte za chvilku. Už jste se to dozvěděli. Tady 60, už to vidím jasně. A přemýšlím, jestli jde... Aha, tam jsou policajti a vy je na mapě nevidíte, což je jedině dobře, protože... Už mají nějakou toleranci, co se týče rychlosti. Takže to už by bylo jako trošku o ničem. Kdybyste věděli dopředu, že tam budou policajti, jak by se netka zbrzdili. Abyste... Jedem dobře, jedem. Tady to bylo těsné. No, jako první... Pohled z první osoby není úplně zlej, ale tady to se mi prostě líbí víc. No, OK. Tyva, to vůbec nejde, hele. Sportovní režim a jedem. Ale hele, tahle do policajti. To uklidníme to auto. A jestli je poměrně něco snadno identifikovat na dálku, jsem zjistil. Aspoň teda teď to šlo docela dobře vidět. Černobílý auto. Tři kiláky, to je pohoda. Oh, fuck. Jdem. Vidět, to jsme vzali trošku offroadem. Že, nejsou tam policajti, můžeme tam jít rychle. A bude zábava.
s tou rychlostí bylo trošku nadsazený, ale... Dnes tak je to poměrně švanda. Taky máme offroadový auto, svým způsobem. Trhala fialky pick-upem. Jak se nám stmívá. To už, že nám tady po zatmění slunce nevyskočí zombíci, ale... S mobilovou říkám, už bychom o té hře chtěli asi moc. No, okej, okay. Možná se to by se mohl zapnout. Tady máme i blinkry dokonce. Nevím, jo. Dostaneme zaplacenou za nějaký předběžný delivery. A dálkový? Máme i dálkový, paráda. Víte, co zajímavý strašně, jakože je modrá barva, OK, jako ani extra nemusím, ale úplně mi nevadí, v normálním životě. Ale co miluju, je modrá barva, ukazatele dálkových světel. Nevím proč, ale to je prostě modrá barva, která se strašně líbí. Ze zákulisí Senženovou maličkostí ze života. Ještě kilák, jo? Tyva, co bych, že tady bylo asi policajti. Nebylo nám hezky v těch polích. Co to je? Tady máme, yes. Tady si potom můžeme nakoupit auta. Jej. 7 metrů, paráda, už vidím přístav. Už jsem dokonce viděl přístav. Jako, musím říct, že ta mapa je... celkem pěkně udělaná. Je rozlehlá. Třeba jako 80 na 60 se nevím. Můžu se možná trošku zvolnit, protože já fakt netuším, jak mám v tu týdně poznat to, že jedou policajti. Můžeme oslňovat řidiče? Asi jo. To je taky fajn. Tady už. Super. Ok, a my... Hele. Tady se nájezdí i lodí. Super. Já už jsem se lék. Že nám to zase odečetlo něco za to, jak jsme jeli. Ne, delivery jako nechci. Abych si rád vystoupil z auta. Tak. My druhý level ještě nemáme, pokud se nepletu. Jednička, jednička by měla být. To nastavení ovládání, to bude trošku oříček, ale ono úplně bohatě bude stačit, když si potom přepnete v... Když si přepnete ve Windows na anglickou klávesnici, to mě úplně bohatě stačit. Můžeme přeskočit? Nemůžeme, musíme to obejít. Určitě bych se šel podívat na to růžový, ještě růžový tále políčko, co to je, ale vypadá to, že to bude trajekt, který nás doveze možná na druhou stranu tego. Concrete Factory. Na druhou stranu třeba ostrova. Ale podle mě, level 5 dokonce. Tak fajn. Zalezem zpátky do pick-upu. A projedeme se tím přístavem. A zjistíme, co tam ještě je pěkný. Pořádně, sportovní režim a jedem. Jedem.
Doufám, že tady nebudou policajti, protože mám v plánu to tady trošičku rozšoupnout. To jako úplně zatáčení a brždění nejde spolu dohromady. Možná by doplná. Musíme to přes ručku, ale. To již. To je ono. OK, takže tady máme zase nákladňáky, klasika, na který my nemáme level. Takže nikomu nevadí, že... Oh, level up. Jo, počkat. OK. Už to chápu. Ale? Ono tady poškození přece jenom malinko je. Jsem si naboural, je to lehce promáčklý. Ale je to takový, jakože naboural jsem vepředu a udělal jsem mi promáčklý na vzadu. Zajímavý, ale... Oh yes. A co... Co to je? Můžeme tam vjet a nechat si vytunit auto? Jako nám běží čas, protože jsme v nějakém závodě. No to... Ale jo, hele, něco tamhle je. Pojďme se tam počkat, takhle. A už jimek. Já si musíme sem. No jasný. Interaction. No jo, repair. Radiátor, engine. Tady jenom se poškozují jednotlivý malinkatý věcičky. A proč to nemůžeme nabarvit? Protože to podle mě není naše auto. Zatím to není naše auto. Autopilot. OK, ještě jedna věc. Já když si vylezu a jako chtěl bych... Ne. Já chci jako interaction s vehiklem. To asi tady není, že jo? To nevadí. 50 tisíc, no na to jak si, asi tak si nemáme. To? Jakože, škoda no, jakože nejde prostě vlíz do cizích aut. Nicméně, dámy a pánové, tady to bylo... Zapomněl, jak se to jmenuje. No, vy mi do komentářů každopádně napište, jak vám se hra líbí. Co bylo, Drive Town? Jak se to jmenovalo, že jo? Jak vám se hra líbí? Každopádně v popisu videa najdete i odkaz na stažení. Je to demíčko, můžete si normálně zadarmo stáhnout, vyzkoušet sami. A kdyby se vám hra líbila, tak se můžeme příště podívat třeba na toho řidiče autobusu, anebo třeba taxikáře. Otázkou je, jestli na to bude stačit náš druhý level, nebo ne. Každopádně víme, že už můžeme začít jezdit a vydělávat s nákladňákem, sice s malým, ale aspoň něco. Tak se mějte hezky a zase jde příště. Čau.